Strana 44, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme dopočítávat, které číslo vydělíme 9 a dostaneme výsledek 5 se zbytkem 4. Takže na ten první sloupeček si vezmeme číselnou osu. Víme, že si pomůžeme čím? Už jsme to dělali. Ano, násobením odzadu, takže násobením 5 krát 9 a nezapomeneme na zbytek plus 4, takže 5 krát 9 jednou, 2 krát 3 krát 4 krát 5 krát rovná se 45 plus 4, 6, 7, 8, 9, takže 49 děleno 9 rovná se 5, zbytek 4. Tak, další příklad za pomocí číselné osy. Tak a už mě diktujte. 2 x 9 plus 6. 2 krát 9 rovná se 18 plus 6 rovná se 24. 24 děleno 9 rovná se 2. Zbytek 6. Tak a ještě jedno. Za pomocí číselné osy Čekám. Například, ano, 7 x 9 plus 3. Takže 7 x 9 rovná se 63 plus 3 rovná se 66. Výborně, tak tohle bylo za ukázky číselné osy a jedeme tady. Takže jaký příklad? Jednou x 9. Plus 7, 1 krát 9 rovná se 9, samozřejmě plus 7 rovná se 16. Tak, a já už si ten příklad psát nebudu. 8 krát 9 rovná se 72 plus 1, 73. 4 krát 9 rovná se 36 plus 5 rovná se 41. Tak, a teď vy. Vynásobíme. Přičteme. Rovná se. 33. Tak, vynásobte. Přičtěte. Chvíli počkám, rovná se. 62. No a poslední. Víte, co s tím máte udělat? Počkám na výsledek. Rovná se. 85. Tak, tyhle příklady jsou velice důležité, protože až budeme počítat velké příklady na dělení jednociferným nebo dvojciferným činitelem, tak to bude, to bude hodně, hodně potřeba tohleto. Tak jsem rád, že vám to jde, no a jestli ne, tak si ještě napište nějaké příklady.